den. Asi pro vás, jo? Ti respirátore. Jo, zdravím. Je. Zdravím. Je to tak, ten jeden za 1400 a druhý za 1000 korun. Dohromady tedy 2400. Můžu se na ně ještě podívat? Jo, klidně. No, už máte jako hlavičky. Jo. Ten nám vezou spolu ve všech, jako jasně. Dohromady. A není vám to hloupé vydělávat takhle na strachu a panice lidí? Zvlášť. No, jsme koupili prostě víc, než potřebovali, a pak to nic nerozšiřilo. Dobrý den, kriminální policie, přidlužte mi do podpořnosti. Pane Vítko, jste podezřeli z přístupkového jednání, kde to teďka s náma na služebnu. Ano, tam vám vysvětlím další. Jo. Takže to bylo to. Jo. Vycepci vyběrat.